Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Člověče, vy máte uvolněný výfuk. Zavrtí. To je odkaz. No, tím hůř. To je kofole. To pak tady je základ. To teda fakt není. Tak se podívej. Tady možná bejval. Není čerstvá! Je čerstvá! Není čerstvá! Je čerstvá! Ten žádná cidula snad není. Je čerstvá! You're not going anywhere. Který byl brzda? Ten levej. Levej, levej, ach bože, levej, jsem úplně mimo. No, pojď. Jsi na mě naštvaný, protože jsem protroubila tu starou paní? Normálně by měl troubit řidič, ale už jsem si na to zvykl. Jo. To tady ten. Mohl počkat, ne, ty jo, skoro zastavil. Jo, jo, přejeď ho. Ale osobně jsem dva z nich viděl, jak srazili chodce autem a ještě dupli na plyn. Nesnáším střízlivost. Takový stav je k nevydržení. Ztratil paměť přece. Thank you.
přejede. Král v zámku, jdeme na to, král v zámku. Už dobrý, vole. Vylez, Peťo, vylez! Pojď, budeme si hrát! Expelliarmus! Branta Šťastný přihlásil se dnes navzdory svému zranění do závodu. Vítězem v kategorii závodních vozů se stal Čechoslovák Pavelka na monopostu Tatra. Hans Baltisberger, asi nejznámější oběť Masarykova okruhu. A teď bych chtěl předeslat, že koně mám rád. S trochou koření jsou výtečné. No, málem zahájil novou kariéru, co by okrasa na kapotě.